Tak pojď ke mně taky. Tak. Tak. K noze. K noze. Šup. Tak. Tak. A běžíme. Přines ten míček. Bude půl hodiny hrabat místo, aby ho přines. A už je to tady. Kde ho má? Hovado. Běž pro ten balon. Kde je? Padej. Kde je míček taky? No, kde je ten míček? Přines. Běž. Taky no. Tak už se nenapít. Taky. Pojď ke mně, pojď. Ke mně. Ke mně. Takino. Ke mně. Přemýšlíme, veď? Tak a teď běž pro ten balonek. Taky, kde je balonek? Šup, padej, kde je míček? Ano. Vem ten míček. Hajzliku. A jdeme se radši napít. To je pořád lepší, než přinést míček, že jo? Padej. Kde ho máš? Kde ho máš? Kde je? Nech ten klacek a vem si ten míček. Tachino. No tak nic, no. Pojď to do bytu. Co pak to tam máme? Je to. No jo, kostřička. Kostřička, padej. Běž. Balonek. Tak, kde je balonek? Kup. Daj si ten balonek. Je hajzlik. Uf. Ne. Uf. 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 Jo, tak to už tady bylo. Vuf! Vuf, vuf! Ignorante. Všechno je lepší než natáčení. Tak, je to vše.